Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Kingdom Come a hry Workers and Resources. Zase začínáme v Užicích. Proč? Proto. Nevím, prostě tu začínáme. Tady máme tu novou posilu. Tady už dodělávám poslední část kanalizace, kde můžete vidět, chybí nic. Máme vše. Tím pádem jenom přidáme vozidlo, které nechce mi táhnout. Jo, tady ta distribučka mi nejde táhnout. Tahle. Taky ne. Tady v těch Užicích mi to prostě blbne, nejde mi tady potahovat, přetáhnout více staveb, nevím proč. Každopádně my máme, co jsme potřebovali, hotovo. Tady máme nějaké asfaltové cesty, jak jsme potřebovali. Rozvod tepla máme nově udělaný, tady teda nám chodí teďka 3 lidi. Tady tu teplárnu mám stoplou kvůli znečištění, tady už se nám trošičku začali lidi stěhovat zpátky. No a já si myslím, že za chvilku začneme přitápět. Co jsem se díval? Vězení funguje úplně špičkově, nikdo neutekl. Já bych se možná nebál tady potom, jak už to bude docházet, postavit další panelák, ať to tady máme prostě pokrytý. Ta nezaměstnanost tady je jako v pohodě. Tady, jak vidíte, dodělávám dálnici. Už na hotovo, poslední úsek. Vozím teda asfalt od nás, to je blbost, že? Z hlavního města, nebo z... No. Co myslím. Ne. Takhle. Chtěl jsem na rekonstrukci, blbě jsem to naklikl. Tak, tohle uděláme z naší strany. Tady to vozíme ze skalice. Jo, asfalt. Jinak, jak jsme na tom s materiálem, strojní součástky, nám chybí elektronické součástky. To by ale možná nemusel být až takový problém. Za chvilku bychom to mohli mít. 1% nezaměstnanost, 29% kvůli pracovním místům, já ti dám kvůli pracovním místům. Já už přemýšlím, že doděláme, jak jsme na tom. Stačí. Minule jsem zvedl, myslím, vysoké školy, že bychom možná mohli začít ten výzkum aplikovat a podívat se, ať ty vysoké školy něčemu máme. A za druhé, odpad. Odpad bychom začali už pomalu řešit, ať se ještě na něho podíváme. Takže já přemýšlím, že bychom nyní zapli výzkum. A mělo by to fungovat tím pádem. Otázky, Valeria, Minister of Education, jasně, vzdělání. Máme tady nějaký výzkum, máme výzkumný strom. Já nevím vůbec, čím začít, je to na vás, ať mi napíšete, čím bychom měli začít, ale já bych asi šel rovnou, protože buď půjdeme do odpadu, anebo půjdeme do zdraví. Nemáme komunistickou stranu, tohle je červený, tohle myslím, že zkoumat nemůžu. Já bych šel asi molekulární, ne, snížení odpadu. A nebo do toho zdravíčka. Tak, pojďme do toho zdraví. Pojďme do zdraví, což je tady. Nevím, co zkoumám, ale zkoumám. To je důležitý teďka. Výzkume. Jo, jasně, protože to není lékařská fakulta. Tady ta nám asi dovolí něco. Dobře, pojďme. Fair Basic Research. Tak, tady dáme vyskoumat hasiče. Nevím, jestli se mi to teďka trošičku nerozbije ta hra. Ale doufejme, že ne. A tady by šel určitě očekávaná tady, jo. Je to otázka imunologie. Jo, takže plus. Pojďme tady do toho a pak půjdeme na tu imunologii. Tím pádem já bych tady mohl přidat aspoň na 8 pracovníků, aby ten výzkum nám trošičku šel. A ještě asi budeme potřebovat po socialistickou, vysokou školu socialistickou kvůli, možná ne, možná to bude tam ta, co jsem minule říkal, tady máme teda náš lom, super trooper úžasný, který není dodělaný, kašlím na to, doděláme později. A tady, která máme hotovou kanalizaci, tím pádem já mám zde vyřešený problém s odpady. Tady máme pouze sklápěč, který nám navážel uhlí a ty seš na 11 kubíků odpadu a tebe přesunu
sem. A ty seš na odpadní vody. Přesunu taky sem. Nechám si tady pouze na klasickou vodu a smetáky a jeden, kdyby náhodou mi vypadla elektrika nebo se cokoliv stalo, ať to tady mám pokrytý minimálně jedním autem, to není na škodu, jo. Takže výzkum, nevím, jestli se tady někde ještě zobrazuje jinde. Research, to tady education, transport, sekretář, ministr transport. Tu Kryl Petrov. Zdravím, ministr, zdraví, já vím, že jsem ta smrti přišla štěstí a ošepčeně. Blablabla. Dobře, tak tam se to nedozvíme. Jinak důvěra 54%. Jak se zapíná technický strom? Teda výzkum na jeho budova. To možná bude pruser. Ne, to nebude pruser. Už tam jedou. Kolik tam jde jednotek? Raz, dva, tři, čtyři jednotky a hasičský vrtulník. Tady už nabírá vodu. Ale ta jedna jednotka to sotva udrží jako při životě. A je to možná tím, že jsme vlastně zapli ten výzkum a nemáme vyzkoumány lepší hasičské jednotky. Učitelů neser mě s učitelama. Druhá jednotka. Už hoří. No, dejme tomu 4 jednotky požaru uhašen, tak to padlo dobře. Jo, že to může být tím výzkumem možný, ale neříkám, že určitě. 15. Hodně učitelů se teďka věnuje tomu výzkumu. Jo, 7. Půlka. Ale já zase nepotřebuju tak rychle vzdělávat. Potřebuje tady ten výzkum hasičských jednotek. Fire Prevention Basic Research. Ale jak tady otevřu časozber? Jasně, to jsou jenom fotky. Statistiky. Tady k výzkumu určitě není. Alkohol. Víra 27, to není špatný. Jako ta víra 27 jde pomalu. Pomalu, ale jistě. Co mě sere, je oblečení 90. Prostě nedokážu to dostat na 100%. Nedokážu. Tady jsme se sekli a tady jsme na tom jak v téhle škole. Tady jsme taky na půlce, což je snížení odpadních nějakých jednotek. Research 3, asi to jdem tady tak. Lékařská univerzita, technická univerzita, takže lékařskou máme. Part, hardquesty, party, to máme a technická univerzita jsou modrý. Modrý technical univerzit. Máme tady technickou univerzitu Skalic, s tím pánem můžeme jít pak směrem sem, aby jsme si mohli produkční linky otevřít. Mezitím by jsme měli vyřešit další problém. Cože... Co to je Power Grid Connection? Tyhle doufám, že máme elektriku. Dobře, máme. Tady máte kostel. Tady jsme vám nepostavili kostel, že jo? Nebo postavil jsem vám tady kostel? No to je jedno, kostel si zajete do města. Nepotřebujeme jich moc. Do čeho dál potom? Určitě do paneláku, tady snížení tohle, to musím udělat jako první. Výsadba, zpětná výsadba, rafinery, to už jaksi máme, to na jiných nespěchá. Mining, aby jsme mohli dělat teda jadernity, schválně. Mapa ukazuje něco. A neukazuje nic, protože nemáme vyzkoumáno, takže... Vidíte, že třeba teďka bych musel vyzkoumat bauxit, nebo stačila by mi tady taková geologická mapa na technické univerzitě, větrné mlýny, solární panely, hliník, plasty, fertilizer. A kde máme odpadní hospodářství, protože... Ale už sakra, běžte do někam. Dobře, teď se mi to zase hryzlo a už jsem myslel, že máme po natáčení. To mě teďka nezajímá, hasiči, to musíme, hasiče musíme udělat jako první. Protože vidíte druhý případ požáru za jeden, tady 5 minut, ani ne. Ale kde je to odpadové hospodářství, nebo odpadové se otevře, až asi ho povolím, výzkum?
Já si myslím, že bych se právě dal vyskoumat. Co tady máme? Škoda, že tohle ještě není ve slovenštině. Jo, to bude pipy na nákup, jasně. Nákup prodej na hranicích toho ropy a paliva a podobně. Alkohol standard. Tohle řešit nebudeme. Vitamíny bychom mohli. No, já myslím, že ta lékařka bude vytížena jako prase. A přemýšlím, že možná na té lékařské univerzitě bychom to posílili. ...28%, tak tady dáme aspoň 15. Musíme, bohužel, musíme dát hodně lidí do lékařské univerzity kvůli tomu, aby jim nám mohli zkoumat to zdravíčko. Doufám, že to bude v pohodě. Tady se mi vyresetovali spotřeba. Nebo to ještě ne 70, to je blbost, že ta univerzita funguje tak málo. I když ono možná, dokud tam bylo málo lidí, že jo, tak to tolik nepotřebovalo té vody. Hele, nikdy nevíš. Nikdy nevíš, co si tady nastavíme, bude určitě teplota pomalinku. Nedostatek, už mě neserte s dětským domovem, prosím vás, nebo vám ho nechám zavřít. To je fakt hrozný toto. Co mi napadlo, pojďme udělat jednu věc. Já jsem se ptal, jestli ten dětský domov je potřeba nebo není. A tady furt učijou, že jsou nezaměstnaní. Tak bychom jim jeden dětský domov mohli klidně postavit zde. Což bych neviděl jako problém. A univerzity, lékařská, děti, dětský domov. A pojďme jim tam postavit klidně tenhle velký. Tenhle dětský domov, který bude tady takhle jako... Neodstrčený, tady jsou sloupy vysokého napětí, tady nepostavím cestu. Hele, dětský domov bude. Jaká infrastruktura? Tady nic nevede. Zde mi co svítí červeně, když jsme jen u toho. Jako se by se mi ten dětský domov úplně hodil, a nebo ho šoupnout. No to chce ty jako velký terénní rozsah, tak já bych ho dal teda sem. Ať to mají děti kousek na zastávku. Tady odbouráme kousek cesty. A postavíme tam novou štrkovou. A jdeme. Ať máme co tady a dáme teda ve dětský domov. A přemýšlím, je tady možnost chodníku připojení. No, tak to je takový jako naprt. Ale tak chodník máme tady, na zastávku se dostanou. Pracovníky by se měli pokrýt nějaký. Máme 20. 20 a to je většina fakt tady. A možná jsme to trochu snížili to vysokou školou, kterou jsme nám teďka otevřeli. Tady máme 15 pracovníků. To stíhá. Plně v parádu. A jdeme zpátky. Začíná nám asi ochlazovat. Na 3 pracovníky nevím, jak do kolika tí stupně schopna to utáhnout. Jo. A co vlastně tady stavíme? Kulovi. Tady máme hotový tenhle úsek a dálnice, tady se teda dodělává, nemáme asfalt, máme nějaký asfalt, tu kluci mají, tady to teda máme z téhle strany hotový, tím pádem dálnice bude dokončena. Co ten výzkum? 52%, ten si teďka budu muset fakt lídat, protože nezačínám, mám tu všechno rozjetý a nevím, jestli se mi to může zesrat nebo ne. Pollution 73%. Já jsem zvědavý, jestli mi to dá upozornění, že jsem udělal výzkum, abych to nemusel hlídat jako tidit. Jo.
Takže máme výzkumy a teď už nám bude chybět pouze ty odpadové hospodářství. Já jsem teda říkal, že bych chtěl udělat tady dál pokračovat cestou. Tady máme kolej případně nachystanou, může jezdit přes to silo, vlak, nebo tady prostě uděláme odbočení a asi bude jezdit přes silo. Tady nahoru, tady bude odvoz veškerých odpadů, velké sklady, protože to budu tady nakládat na vlaky, tady. Tady to budu nejspíš. Tady už je problém, že už nemám kde dát zastávku na odpady. Nevím, jestli bys byl schopný zde napojit výkládka uhlí na nakládku. Tohle ale asi jenom výkládka, že jo? Když se na to podíváme. Železniční stanice, nakládka sypkých, vykládka. Já to bych musel udělat novou, tady tuhle, a tu tady nemám kam dát. To by byl problém, že to bych musel narvat až někde sem, jestli se mi to vyplatí nebo ne. Proto jsem říkal, že bych možná postavil jednu zadní cestu. Ale kurňa. Nic, budu jezdit s těmi odpadama ty auta sem, asi. Tady bychom udělali nějaký centrální skladiště, i když... To už jedno, jestli pojede sem, anebo až sem. Tady bychom udělali někde centrální skladiště, třeba řekněme jedno, na odpady. Tady bychom udělali druhý centrální skladiště na odpady. Tady bych to ale byl schopný postavit. Tu železnici. Kdybych tady udělal centrální skladiště na odpady, připojit, aby mi to pak starým odváženým, že dívej se, jak je to daleko od města. Tady udělá, asi uděláme tady, uděláme odpad. Já nevím, jestli to bude dávat smrad. Já nevím, jestli ten odpad dává nějaký smrad a ti lidi, aby nebyli nemocní, jo? Že bych klidně mohl udělat i tady skladiště, kde oni by to sváželi popláři do jednoho a s tady bych jezdili útvy vysokotonážní a převáželi by mi to sem a jasně stává, aby to vozili vlaky. Nedostatek vychovatelů. 92% a 93%. Ten výzkum tady jde relativně stejně rychle. Protože tam máme jasně 7 a 7 a asi ten počáteční výzkum byl stejně navíc drahý, jo. 94. Je to pěkně. Na další výzkumníku. Přepus výzkumníku je to jedna ku jedné, jo. Sedu, půlka vám zůstane zde, půlka vám jde sem. Takže úplně v pohodě. 96, 97, 90. Aha, ono to bude jako o 50 nahoru, jasně, chápu. Říkám, já ještě jsem to vůbec neviděl, ten výzkum, jak to funguje. Jenom vím, že tu je. 99 a 90, 10 za chvilku. Tak, budeme vědět, že teďka nám dojde tady k výzkum. A, research program finished. OK. Pádem vím, že... A, research, jasně. Takže vím i, na které to je. Takže bych dal určitě... snížení pollution nebo detektor pollution, dáme snížení detektor, nepotřebuju detektor, tu dokonce možná někde mám a jestli nemám, tak je to víceméně jedno. Industry, civilizace a apartmány, ty brďo, ty co první? Industry, barák máme poblíž, takže to bude trvat sice trochu díl, ale viděli jste to industry, tady byly potřeba 4 jednotky, jak mi chytne něco tady, tak jsou v prdeli, takže pojďme do těch industriálních budov. A co ta fakultka? Jenom schválně, okolik, jenomže já jsem nám zapl pozdě těch pracovníků plno. Jinak tady k studentů v posluchárni tady je málo, takže tady to úplně nádherně stíhá. Co palivo? Dochází mi ropa a já jsem minule zadal tuhle novou pumpu. Ne, ta už v provozu
Jack pump a já jsem zadal kterou? Tuhle. Takže vezmeme vás. Tohle. Tak a jdeme. Tyhle tři budovy, aby jsme začali rychle zlifrovat palivo. Dále jasný problém, jak jste psali, že bude problém získat vůbec prachy na licenci. A ne, jsi začal jenom stavit tu lokomotivu. No, velký oči, ale Bíček měl velký oči. Jedině, že bych vyráběl nějaký osobní vozy, který bych pak mohl začát prodávat. Jde o to, jestli se mi to vyplatí vůči nákladům, které do toho vložím. Musel bych to teďka přepočítat, protože vyrábět auto, které bude stát 2000 a já do něho narvu milion. Jasně, můžu ho dát do provozu, ale já jsem říkal, že nechci, aby mi tady jezdil jeden typ vozidel. Muselo by to být nějaký superb, třeba řekněme, který už by asi nějakou cenu měl a do budoucna bych ho mohl využít právě na prodej tím, že bych koupil hned první licenci za nízké peníze v první době a čím by byla doba drahší, tak já bych na tom jenom vydělával. Program finished, což znamená, máme tady a já bych šel asi do té imunologie, ať mají lepší imunitu. A to už nám bude teda trochu trvat. Ale to nevadí. Nevadí, já doufám, že tady snížíme počet na 8, nádhera. A zdraví 90, zdraví 90. Dead of and Shield, je, ať už to dajou do slovenštiny nebo do češtiny, sakra. 9 uteklo loni, letos, november. Hele, takže jdeme na to. Teplota a drží při nule, ale já tomu nevěřím a dáme už zde 5 pracovníků. Protože ono, jak tam máte 3 a jeden odejde a zůstává tam volné místo, tak radši jedi 5 a když o 2 odejdou, furt tam budou 3. No, tím pádem je to pro mě výhodnější takhle nastavit. A tam bych měl mít hotovou štěrkovou cestu a jdeme teda stavět. Teď se mi tady sere lidi jako svíň a dáme, aby tady chodilo maximálně 20k. Jo, máme tady 20, víc ne. Nedostatek v dětském domově. Víte co mi můžete už? Abyste si hrali na ruský kolo. Gaming relax. Ano, adrenalin gaming relax. To si klidně můžete napsat, i vy další gaming relax má tady svoje adrenalinové kolo, další do tady má tady Bladeova odpočíváreň, takže Blade tu má svoji budovu. A můžete si napsat, co byste chtěli po sobě pojmenovat, vy věrní fanoušci, i vy noví, proč ne? Můžete být třeba Socha Alberta. Albiho. Socha Albiho tady. A můžu to přejmenovat? Alex. Tady bude. Nemám tady nějakou sochu? Já bych radši tady v centru, jako u dění, u nás. Ale tady nemám žádnou sochu. Památník. Padlých workrů. Socha Albiho. Tady to nebude určitě. Socha Albixe. Socha. Sofa, Socha Albixe. Proč ne? Takže Albi tady na počest, aby mě uznávali mi občané. Mám víc vlasů a tu bratku mám podobno. Proč ne? Ale je to švíhák lázeňský jak já. Má kufr. Takže je určitě cestovatel. Dobře. Je to u nádraží, takže v pohoda. Jak jsme na tom zdroje nastaveništi, už tam máme nějaký žeriav. Děláte si kozy, kde máte žeriavy? Teda bagry. Jeden, excavator. Tady nastavíme křižovatku, kde bude takhle hlavní určitě. Tady nastavíme křižovatku, kde bude hlavní.
A tady nastane křižovatku, kde bude hlavní hra. Už intuitivně bere podle mě vzdálené ty cesty, které jsou, tak to bere jako, že určitě jsou hlavnější než tady nějaká malá připojka. Tak, takže teď to máme trošičku upraveno. Tady mi to netrápí, tady mi to netrápí, tady mi to trápilo, že mi stály auta kvůli tomu, že to pouštěli ty z vrchu z té dálnice, což mě vůbec teďka nějakým způsobem nezajímá. Tak, nezaměstnanost, 30 lidí. Ty vole. To mi ho vyndej, mě všude chybí lidi a mám nezaměstnanost 30. 416 dní, no to půjde pěkně. Dobrá, jenom od oka, co náš výzkum, 26%. Takže teďka právě přemýšlím, jestli už rozjet to, jak se na tom ocelí. Jak se na tom se strojníma součástkama. Mě tam hodili. Vynikajícně. Takže bereme autobusy a jdeme propojit tady toto. Tak. Myslím si, že bych tam mohl klidně prdnout i vrtulník. Jo, tady tak mi to jde označovat. Tam mi to nejde, prostě nevím z jakého důvodu. No a jsou v prdeli. Tahle budova prostě se neuhasí. To vám říkám na rovinu. Tahle zhoří jak papírový čert. Protože k ní nemají dosah hasiči. A já jsem dal stavět hasičárnu. Ne, tady jsem chtěl dát. Se. Sněžné pluhy a určitě tyhle. A to neuhasí ani náhodou. Potřeboval ještě počkat. Tak mi napadlo, ty vrďo, ale já tady ten heliport. Koupíme ještě jeden vrtulník. A to je to, ty vole, MI. Helikopterda a máme MI-28B. Ta už se teda neprodává evidentně. MI-8 2600, 2400, 800 tisíc, ty kráso. 800 tisíc a tahle MI to nezjistím. 2000 to, vezmu tohle. Doufám, že přiletí brzy. Určitě ne, to nestíhne, ani kdyby se po to. To je flag jenom na monitoru, aha. OK, no. Dva vrtulníky to jsou schopný utáhnout, ale už letí, už letí. Už letí. Hele, jsme na 50, 40, 30, 31. Teoreticky by to mohl stihnout, když ten druhý tady bude. Jo, ale to ten druhý už tam letí? Ne, ten jde teprve nabírat vodu. Ty vole, to hoří čím dál rychlejc. Tohle už mi zhořilo asi po 8. Už normálně není sranda. Teď otázka, jestli to stihnou dva. A ty litáš jasně na vedení elektricky. Budeš asi nebo nebudeš? Jo, ten odlitá, ten přilitá. Proto řeším, jestli tady nepostavit někde prostě hasičskou stanici. Kdybych si měl od začátku dva, tak věřím tomu, že to stihnu. Uvidíme, necháme se překvapit. Necháme se překvapit. Bude to otázka života a zbourané opět nákladní stanice, která mi zmizne potom
ze všech distribučních kanceláří a nebudu vědět, co se naměl. Tak to prostě. Tak, tady jsme na tom jak. Doděláváme tenhle úsek dálnice, tím pádem tady to bude komplet. Bitumen na prodej, paliva 362 tun nemáme. Už se nám to tady trošičku zvetilo. Ty pumpuješ a ty nemáš co, pracovníky. Já jsem mohl možná ty pracovníky poslat první sem, no to už je jedno. Mě zajímá, co naše budova, hořící, to je alfa omega. Ten letí. Nemáš kolegu? Hele, možná tady prolítám život, ale vypadá to, že postupně jsme se z 90% dostali už na 80%. Jako věřím tomu, že tohle je opět nějaká ta industriální budova, nebo nějaká budova, že když vylepším to hasičství, tak to bude rychlejc. Jo, teď otázka, jestli to bude pravda nebo ne. Jsme na 90% Fire Industry. Jo, jak to blikne, můžeme se přesvědčit. Teďka zatím to vypadá, jakože už to stíháme. Protože ten nabírá, ten už jde pod 50%, no. Byli jsme na 53, teďka jsme na 43, takže co otočka 10%. 10 otoček a máme to uhašeno, furt lepší, než to stavět znova. Jo, teď mi to sice by to ani tak žil netrhalo, ale víš, jak to je. Takže tady to máme. Tady jsme postavili teda ty pluhy sněžný v tomhle úseku, kdyby mi nehořely tyhle budovy, aby mi tady stihli dojet hasiči, protože oni tady zatím po těch zasněžených cestách jim to sakra trvá. A já udělám jednu věc. Já jim tady nastavím hlavně teda štěrkové cesty. Na prašný si úplně vyserte. Na to se vyserte a svantové cesty jdeme takhle, ale hlavně ty prašny. Tohle dejte dolů, jednosměrky, určitě ne, električka, tramvaje a s lampami a panelky taky ne. Tak, 40, 60, může být. Research, finish a bude to mít na něco vliv. Schválně, a teďka tam dává první várku. Ten druhý je i rychlejší, asi to vypadá. Ten má maximálku 290 a tenhle má maximálku 225, no. Hele, jsme na 20%, takže úplně v cajku. Jdeme vyzkoumat další věc, což bude civilní infrastruktura. A domy to počká. No a tady teda nemáme ještě výzkum. Tady už děláme ten Pollution 2. A ten má dvakrát tolik bodů potřeba, takže v pohodě. No a měla by být budova uhašena. A je to. Požár uhašen, takže poprvé, co se povedlo. Ano, stálo mi to prachy. Ale než to furt opravovat, akor teďka v zimě, to radši těch 200 tisíc oželet. No, takže to máme, to máme, to máme. Tady jsme v imunologii 67%, nebo virologie, proti nějaká ta imunita proti virům. Vakcína proti virům. No, takže já si myslím, že nezbývá než... Hele, 21. Při minus 11 už to není ono. Takže tady pojď aspoň v 8. A tady bychom mohli dát jednoho, jenom tak cvičně. Ať se tam dva točijou, no, tak tady dáme. Necháme 8. Dobrý, vy mi napište teda, co by, jestli už mám začat těm odpadama. Říkám, úspěšně jsme rozdělili výzkum. Jak vidíte, začali jsme zkoumat. Teď, jako říkám, ano, teď už to nemá takový význam. Když máme většinu postavenou, co to je. My jsme to nestihli sklidit. Děláš si kozy.
Jo, OK, a proč? Nemáme palivo. Dobře, na tu benzínku jsem úplně zapomněl. Pravda. Vy, tadyk. Palivo. Nalož. Tak to jsem úplně posral, lidi. Vylož. A ten doufám vyjede hned. Jo, už vyjel. Takže tady... No, richtig, tyjo. Že já nebudu mít palivo, jídlo tady, já nebudu mít tady plodiny. Mám tam 1000 tun, no. A tady máme 13 000, to je v pohodě. To bych zase neřešil takovou hruzu. Myslím, že tam máme stále až 30%. Traktory, nějaký pluhy, nějaký kombajny. No, škoda. Škoda, něco jsme sklidili. Ne vše, ale něco jo. Hele, takže já myslím, že dostajeme ten dětský domov a máme pro dnešek vše. To je 430 dní. Nastavíme tam nějaký dovoz těch jídel. Tady jsme u toho, uteklo nám někdo tady, chybějící zásoby prevezně. My nemáme do prdele. Máme maso, že jo? Máme masa dost. A vy naložíš maso a vykládáš tam a vězení, ty vole, jaj. Proto jsou nervózní. Blade, sorry Blade, tvoje převýchově. To jsem to posral. Tvoje ubytovní teda, odpočívární. Posral jsem to, no. Zapomněl jsem tam přiřadit maso. Což už jsem napravil. Člověk by si řekl, tyjo. Furt to hlídám, ale jedno předěláš jednu distribučku a měl by správně ji skopírovat do druhé, že jo. Tak, už mají tovar. Paráda. Maso tady, vlastně mám tady maso. Ty by měl mít maso, si myslím, Habakuk. 11 tun. No, není to moc, je na to město akorát. Co obchod? Najše, školka funguje, pivo máme, kapla. 0,20. Ale jak říkám, kapla asi funguje, protože vidíte 26%. To bývá na tom, když vezmu všecko, tak se podívej, jak to ta víra, jo, jak šla nahoru. Byla počáteční, spadla a pomalinku, ale ještě roste. Tepláky, ty se nepohnou z 90% dál. Nevím. Sport 95, taky se to nepohne prostě ani opíť dál. Kultura, ta se skoro nejbe. Alkohol, na ten nasrat. Důvěra k vládě, teďka lehce stoupá. Stále, možná teďka kvůli tomu, jak jsme začali výzkum, tak bude malinko padat, ale v pohodě. Zdravíčko, to se drží. Možná půjde správě nahoru, jídlo a štěstí. Jde tak jako v začátku, viděli jste tu vlnu. Teď už je to dobrý. Takže virologie, postavíme tu dětský domov, zapneme další výzkum a myslím si, že pro dnešek to utneme. Máme december, takže prosinec 2000. Tak, dětská ubytovňa. Kdo zásobuje jídlem? Ty máš co? Zásoby. Elektronika, alkohol, oblečení, skalic, malá součástky, sklad, potraviny. Já myslím, že vám tady přidám poslední dětský domov. A měl by tam mít potraviny, oblečení a maso. Maso kombinát jste vy. Takhle. Research finish, ukáž. Jo, super, takže se na to můžu i krát kliknout. A půjdeme te 2200 kardio nebo maskové příhody. Vitamíny. Pollution proti
Propulsion, já si myslím, že tady těch 10% teďka bude dobrých. 2 miliony, takže jsme něco prodali. A tady už nám funguje ten pump. Jo, super. Takže bychom měli teďka být na tom s naftou malinko v plusu. S tím, že samozřejmě nám tady začíná jezdit víc a víc vězňů. Chodit víc a víc lidí. A elektrárna, ta jede nádherně naplno. Ta jede úplně peckovitě, bramborovitě. Tady myslím si, že mám daný prioritní vyměnit sem. Právě na elektrárnu. A střední už tady na výrobu, že jo. A nízký jde tady na prodej. Super, hele, takže výzkum máme daný. Ten teďka chvilku potrvá. Tady se podíváme, jak jsme na tom výzkumama a dětský domov by měl být zavezen materiálama. A pod, teďka tam vezeš co? První věci nějaký. Tady by měla jít asi další věci. Máme teda jídlo. Chyba u zásoby pro děti v starostlivosti. Nevím, jaký to má rate, ten dětský domov. Já doufám, že to bude vybrat stále všude. Hele, dívej se, kolik najednou máme studentů. A myslím si, že dáme postavit i tuhle poslední budovu, což znamená vy. Protože tím, jak nestíhají doučovat, tak musí být někde ubytování a nerad bych je nasral, aby mi zdrhali. Takže začnu ubytovat 6460, ty koli nám přibylo za to ten měsíc. Hele, 17 lidí, 18, to už ani neukazuje ani procento. Máme v dětském domově teda vše. Propaganda športu, vládě, kultura. Alkohol nic, víru nepotřebujeme řešit. Měli by tu vládu asi trošičku řešit. Samozřejmě dal bych tady pracovníky, ne, 52, 57, 47. Zkusíme tady, aspoň 47 důry vlády, aby ty děti ušly do školky. Prostě jo, jsme vlastenci. Co tady se děje? Tady je křižovatka. Hlavní, tak jako co tady pouštíš? Vůbec se s nima nebabrej. Ti to brzdí na benzinku. Ježmarja, nefunguje to tak, jak bys si představoval. Tato nevím, proč popojíždí. Jak trumba. Ten tam to zastavil. Dobře, už by se to mohlo nějakým způsobem rozjet. Tak. A teď vy. Benzínka to tady nějakým způsobem zaštosovala. To nám chybí, jel benzín nebo co? Víte co, já vám tady překoupím ještě jednoho na cisterny. A nebo mohl bych to dělat jinak. Tady máme tohle, tady by mělo být distribuční kancelář a já ho v životě nemůžu najít. Tady by měla být někde distribučka, ne? Já jsem někde postavil a nevím kde. Tady. Nevím, jestli tam mu přidanou tuhle benzinku. Vy tam máte, dobře. Ale tím pádem fakt musím dokoupit ještě jedno vozidlo. Vypadá to, že nestíhám. Vypadá to, že nestíhám, takže cisterna. 13 tun paliva, pojď, liaska na 48 tisíc. No a už jsem tě říct, máme tu jaro, máme tu pret, máme akorát prohnutý cesty. Poslední teda kontrola, jde 82%, to uděláme už příště tenhle výzkum. 94%, to bude aky na příště. A jak jsme na tom tady s tímhle vedením. Vedení máme komplet. Tím pádem já si myslím, že přestáváme nakupovat. Přestáváme nakupovat. Já to vyzkouším.
Občané krčmu, elektronika. Nemáme elektroniku. Nemáme elektroniku. Nemáme elektroniku. Máme elektroniky, tady 14 tun. A tady máme 2 tuny. No tak na elektroniku si počkáte. A když to vypnu plně. Chybí zaměstnanci, ale vypadá to, že dokážeme jet na vlastní energii. Můžeme se ještě kliknout, hele, už jsem to zase protáhl. Ale tohle je přelom, 31%. Vypadá to, že to jsme schopni utáhnout z vlastního. Takže špica. Špica, špica, špica. Takže se nám nakonec ještě povedlo vlastně zprovoznit města, aniž bychom kulturu navštívit krčmu. A kultura. Skalic Old School. Pro zavřené, pro zlé počasí, jasně. Research. Finish. Takže ještě uděláme tenhle výzkum a tím to utnem. A já bych šel filtry. 20 až 15, 20% pollution. Snižuje pollution. Soda koncentrát. Jo, beton, palivo, nafta. Ocel, zpátky vysazování stromů. To by mě zajímalo, jak to bude fungovat, ale já dám prostě výzkum tohle. Protože píla by měla relativně nově sadit. Asi po výzkumu. Tak jo, hele, pro dnešek je to vše. My jsme to tady rozjeli dneska ve slušným tempu, si myslím. Neříkej, že jsme ještě tady dodělali výzkum a tady uděláme teda poslední šašení domu. Tak si myslím, že to je dobrý. Napište, ohodnoťte a já se budu těšit. Dalšího pokračování tady z Workersu. Ahoj.